šéf jako šéf kuchař, Time jako čas, Fest festival. Takže Chef Time Fest v jeden čas na jednom místě, pokud možno co nejvíc šéf kuchařů. Je tady velice příjemná a pozitivní energie. Novátorský. Perfektní. Super. Má to prostě úroveň. Je to asi něco novýho. Zábava v kuchyni. Čtyři týdny se v restauraci Avantgarde střídali nejlepší pražští a čeští kuchaři, doplněný o michelinskou kuchařku Rencemi. Snažíme se s Chef Time Festem posunout gastronomii českou kousek dál. Chef Time Fest jsou menu, jsou to workshopy, jsou to školy vaření. Pro mě je to zážitek. Já si myslím, že ten festival je výborný, že je to něco úplně jiného než většina festivalů, který se odehrávají, protože má velice příjemnou atmosféru, přátelskou a nestává se zas tak často, že prostě se sejde pět takových person gastronomie, jako jsme my.